jsem byl vlastně, nebo naše firma byla nominována v roce 2015, tak musím říct upřímně, že jsem ani pořádně nevěděl, co to český goodwill znamená. Nicméně za uplynulé dva roky jsem měl možnost to zjistit a doufám, že docela hodně zjistit, kdy jsme se s manželkou mohli zúčastnit několika, nebo řeknu docela hodně, akcí českého goodwillu a co pro nás bylo hodně pozitivní, že jsme mohli na jedné straně poznat spoustu lidí, kteří nás motivovali a jsou to lidé z různých oborů a jsou to lidé z různých firem. A co je, možná řeknu pár bodů, které jsou pro mě takové jako důležité. Nevěděl jsem, které ty body jsou jakoby důležitější, takže není to řazeno podle priority, ale je to spíš řazeno jakoby pocitově. Jedna z těch věcí, která je pro mě hodně důležitá, je takový ten morální kodex, který český goodwill razí, a to je to ukázat i veřejnosti, že slovo podnikatel není sprosté slovo, neznamená to něco špatného, protože když se nad tím zamyslíte, tak každou firmu někdo vlastní, někdo ji řídí a v podstatě ty firmy, které jsou takhle řízené, mnohdy jsou to rodinné firmy, tak ty drobné a střední firmy, ty tvoří opravdu ten základ toho podnikání u nás. My jsme tady ráno byli na takové zajímavé prezentaci a z toho opravdu vyplynulo i to, že ty firmy, ty rodinné, ty menší nebo střední, nikam neutečou. My tady budeme, nechci říct pořád, ale asi většinu toho času a budeme zaměstnávat určité lidi, budeme pracovat, jak už tady bylo řečeno, možná od rána do večera, ale je to nejen kvůli těm penězům, ale i proto třeba, že nás to baví, že děláme něco, co jsme dělat chtěli. Tak to je jeden aspekt. Druhý ten aspekt je to, že český goodwill není soutěž. Je to strašně dobrá věc, znamená to, že je to ocenění a že může být nominována jakákoliv firma, která splňuje teda určité parametry, ale že nezáleží na té velikosti, že nezáleží na tom, kolik vydělává, že nezáleží na tom obratu, ale že mnohdy záleží na tom, jakou má myšlenku, co dělá, jak se chová. Je tam i samozřejmě zahrnutý ten morální aspekt. A tak pro mě a ta další věc, jak už jsem řekl na začátku, je to, že se můžeme setkávat s lidmi, kteří vás inspirují, dávají vám nové myšlenky, můžete se prostě s nima sdílet a patříte do opravdu takové té širší rodiny, tak, jak už to tady bylo zmíněno, kterým je teda klub českého goodwillu. Takže já bych za to chtěl poděkovat manželům Hlavatým za to, že jsem se mohl i třeba stát tím ambasadorem, nebo že můžeme spolupracovat, že se můžeme dovídat nové věci a že opravdu tu myšlenku, za kterou je opravdu a opravdu hodně práce a do téhle z té rodiny patří i další ambasádoři, i lidi, kteří prostě ten český goodwill podporují, takže jsem za to moc rád, že něco takového existuje a ukazuje to na to, že existují tady i lidé nebo firmy, o kterých by se nikdo třeba nedověděl, protože to nejsou firmy, které jsou známy celostátně, ale jsou třeba jenom v určitém regionu nebo v určitém kraji, ale přesto je má někdo rád, přesto chce říct, ano, tato firma je solidní, tato firma zaměstnává lidi, dává jim práci, chová se k nám slušně, chová se slušně ke svým zákazníkům. Takže já bych vás chtěl bych vám popřát, abyste si užili tenhle ten večer a chtěl bych vám říct, že nejde ani o to, jestli ta firma je na prvním, druhém nebo třetím místě, ale už to, že byla nominována, je veliký úspěch a já to považuji za radost a myslím si, že i tohle je pro všechny tyhle firmy velké ocenění. Děkuji. Český goodwill. Ocenění pro firmy, kterých si lidé váží. Nominujte na www.českygoodwill.cz.